Let go. Yeah, that man. Jazda. Jazda, jazda. Pojeď, pojeď. Pojď, pojď, pojď. Píchej, ještě, ještě, ještě. Jsi ještě chytal vejš tu píčovinku. Pojď, ještě jaký šidítko tam dělal. Tak, to je ono, pojeď. Krásně. A jedem. Jazda, jazda. A kolínko, furt tlaž do něj, pojď, nohu máš dobře levou, pojď. Bomba. A tam se třetím byl nějaký, už byl vlezený. Super.